Ty vole. Čaute ľudia, vítam vás z nového videa. Jak ste niektorí z vás možno spoznali, práve som dopozeral video od Pedra, ktorý práve dopozeral video od Majka Bojda. No to je zajímavé. Oh, snice. Já jsem Los Carlos a vítejte u nového videa. Jak jste si asi právě všimli, já jsem dokoukal video od Expla, i kdo koukal video od Pedra, i kdo koukal video od Michaela Boyda. A všichni se učili házet karty. Jenomže v tomhle videu to, dámy a páni, bude něco jiného. V tomhle videu budu učit já házet karty vás. Jdeme na to. Ano, přesně tak, jak jsem řekl v intru a to, co je napsané v názvu videa. Tohle je tutoriál na to, jak házet karty. Neplánoval jsem natočit tohle video tak brzo, chtěl jsem ho natočit někdy později, ale vzhledem k tomu, že YouTube trendy zřejmě trošičku předbíhají moje myšlenky a moje plány, tak se hod budu muset přiživit teďka. A upřímně doufám, že mi to trochu vyjde. V tomhle videu si povíme něco o tom, jakýma kartama házet, potom jak se o ty, jako jak házet samozřejmě, jak trénovat a jak se zdokonalovat. A uvidíme, jak to dopadne. Pokud si myslíte, že je úplně jedno, jakýma kartama házíte, tak máte svým způsobem i pravdu. Na začátku je to v podstatě jedno, ale pokud se rozhodnete házet těmahle kartama, tak potom bude přestup na jakékoliv další karty pro vás jednodušší. Protože tyhle karty mají oficiální pokrovou velikost. To znamená, že mají stejnou velikost jako úplně všechny karty, o kterých budu tady v tomhle videu mluvit a budu je vám ukazovat. A sám s nima budu házet. Pokud se totiž rozhodnete koupit si jiné než třeba tady tyhle pjatníky z Pompa za 50 korun, tak vás čeká jiná trošku hmotnost určitě karet, což není úplně důležité, ale hlavně jiný tvar, respektive jiné poměry stran budou třeba užší nebo budou delší. A s tím se upřímně hází blbě. I mně se s tím hází blbě. Tohle jsou prostě karty, se kterými se vám bude házet dobře a jsou super na začátek. Pokud to s házením karet budete myslet trochu vážněji, doporučuji tady tyhle karty. Jsou to Bicycle Seconds. Jsou levné a jsou o hodně kvalitnější než ty pjatníky, které jsem vám ukazoval předtím. Dolů do popisku vám dám nějaké dva, možná tři e-shopy, kde můžete tady tyhle ty krásky sehnat. Tyhle karty jsou určitě lepší než pjatníky a nestojí o tak moc víc, asi 30 korun, tak nějak. Na Slovensku stojí 2 eura, mám pocit, na jednom e-shopu. A tyhle ty karty mají jednu velkou výhodu a to tu, že jsou kvalitnější než pjatníky a můžete s nima třeba i kouzlit, protože tohle jsou ty karty, které jsou nejčastěji používané kouzelníkama upřímně. A nebo s ním můžete dělat cardistry, což je ten ostatní obsah, který mám tady na kanále. Krátká vsuvka, ještě než se přesunu dál do videa, kartama házím už skoro 2 roky. Strávil jsem nad tím víc než lidi natáčením, stříháním a celkovou editací tohohle videa dohromady. Tady o těch třech, které jsem tady zmínil. Mám natrénováno, mám zkušenosti, věnoval jsem tomu čas. Není to žádný amatérský techtle-mechtle. Vím, o čem mluvím. Jen tak pro okraj. Doufám, že jste popadli svůj balíček karet. A já vám teďka řeknu nějaké základní informace. Pokud jste už zkoušeli házet kartou, tak víte, že to není sranda úplně. Ze začátku teda. Karta je totiž hrozně tenká a hrozně jakoby široká. Což znamená, že blbě bude prořezávat vzduch třeba tady tímhle směrem, když ji budete chtít hodit takhle. Ale velice dobře bude prořezávat vzduch, když ji hodíte takhle, to je taková strašně samozřejmá informace. Jenomže praxe už je těžší, vy potřebujete tu kartu opravdu hodit takhle. A většině z vás se v tom vzduchu vzpříčí a prostě dopadne na zem asi 20 cm před vás.
Já vás v tomhle videu naučím, jak tu kartu s dostatečným tréninkem a při poslouchání mých rad můžete házet na 15 metrů. Pokud hrajete, já nevím, baseball, softball nebo třeba frisbee, tak máte nějaké malé základní předpoklady pro to být v tom trošičku lepší, protože máte dobrý švih v zápěstí. A zápěstí je tady hlavní aktér úplně celého videa. Samozřejmě všechno není jenom o zápěstí, ale je to hlavně o zápěstí, o tom, jak ho umíte používat a jak mrštné ho máte. Samozřejmě bude záležet na celé vaší paži, kterou budete házet, a samozřejmě i na tom, jak budete kartu držet. K tomuhle všechnu se v tomhle videu budu vyjadřovat. Začneme teda uchytem karty. Základní pozice pro to, jak tu kartu držet, je tohle. OK? Levý roh karty chytnete mezi ukazováček a prostředníček. Tyhle dva bastardy, tyhle dva prsty dáte pod to, takže na nich ta karta leží, respektive minimálně na prsteníčku, tak. A palec tady v podstatě nepotřebujete. S tou kartou byste měli být schopni udělat aspoň tohle, a to je to, jak s ní budete moct aspoň teda ze základu házet. Tohle ta karta udělá jenom, když udělám tohle prstama. Nevím, jak to dobře šlo vidět, ještě se pojďme na kameru. Není to moc, ale na začátek to úplně stačí. Tohle je opravdu malé procento toho, jak ta karta ve skutečnosti potom bude letět. Nezapomeňte, že jsou to jenom vaše prsty. Ve finále budete muset zapojovat úplně celou ruku. Když už máte kartu takhle a umíte takhle krásně pohybovat těma prstama, tak nadchází další část. A to je, že k tomu budete přidávat zápěstí. Takhle, jako když házíte lítající talíř. To je proto jsem vlastně říkal, že vy, co jste házeli třeba frisbeem nebo takhle, nebo baseball, tak máte ten dostatečný švih tam. Vy ostatního máte samozřejmě taky, jenom není tak velký nebo tak trénovaný. A ten vám pomůže, aby ta karta letěla rychleji. Nevím, teď to asi šlo blbě vidět. Tak. Dále. Budete zapojovat úplně celou ruku, k tomu si asi dám tu kameru trochu jinak, abyste to pěkně viděli. Tak, budeme používat tenhle úhel pohledu, teďka vidíte moji pravou ruku, takhle. A co po vás chci je, abyste tu ruku udělali takhle, jako když chcete flexovat, že máte strašný biceps, a tady si dáte kartu. Flexujte, že máte biceps, a dejte si sem kartu. A takhle celou tu ruku jakoby pokřivte. To, co potom budete dělat, je to, že tu kartu budete takhle házet. OK? Takhle z flexu flexíte a takhle tu kartu hodíte. Ve finále to potom bude vypadat takhle. OK? Tak. Teďka vám to ukážu ještě z trochu jiného úhlu. A to tak, že vám to ukážu takhle zepředu. Co po vás chci, je teda, abyste tu kartu chytli za levý roh, skrčili prsty do dlaně s kartou, skrčili zápěstí, skrčili ruku v lokti, lehce se napřáhli, a potom, když budete takhle házet a tu kartu tady pustíte, tak ta karta se pěkně položí na ten vzduch. Budete to samozřejmě muset dělat dobře. To znamená, že tu kartu budete vypouštět víceméně v vodorovném jakoby směru, takhle, tak ta karta se pěkně položí na ten vzduch a poletí úplně krásně. Tak, jak jste viděli, že mi letěla tady do závěsu. Tak, teď si to ukážeme ještě jednou, OK? Vezmete mezi ty dva první prsty svojí pravé nebo levé ruky, jde o to, kterou házíte, tu kartu skrčíte i do dlaně, skrčíte zápěstí, potom skrčíte ruku v lokti, a potom ten loket dáte zhruba nějak takhle, OK? Můžete ho dát před sebe, můžete ho dát tady, podle čeho máte pocit, že se líp napřáhnete. A potom tu ruku vymrštíte prostě jako bič, OK? Bude to vyžadovat trénink, určitě, ale je to ten nejvíc basic způsob, jak ty karty házet. Budete tu kartu samozřejmě muset vypouštět pěkně ve vodorovné poloze. Samozřejmě taky v momentě, kdy ta ruka jde takhle, tak vy tu kartu neházíte takhle, kolmo, jo?
ale budete tou rukou rotovat takhle, tak to uděláte o 90 stupňů rotaci a pak to hodíte. Teďka, když znáte tu úplně největší teorii, nebo tu nejzákladnější, tak můžete začít určitě trénovat. Já vám tady řeknu pár tipů, jak trénovat. Můj první tip nebo rada je, trénujte hodně a trénujte, dokud vás to baví nebo dokud vám to nejde. Pravděpodobně vás to přestane bavit dřív, než vám to začne jít, minimálně na nějaké úrovni. Ale čím líp vám to půjde, tak tím víc vás to bude bavit. To je taková pěkná úměrnost tady. Dále. Bod číslo 2. Karty se vám budou ničit jako svině. O to víc, čím nekvalitnější karty používáte. Proto je hrozně moc důležité nějak správně si, když to takhle řeknu, vybavit svůj tréninkový prostor. Třeba něčím jako je tohle, což je v podstatě přehoz přes postel pověšený na dvou hřebíkách, které mi visí před dveřma do pokoje. Takže ty karty, když do toho narazí, tak nenarazí do zdi, ale do něčeho, co je pěkně zpomalý a zároveň je to měkké. Takže se neponičí tolik, jako když budete trénovat třeba proti zdi. Dobrou volbou je i polystyren, nicméně dokud ty karty neumíte moc ovládat, tak polystyren bude víceméně plnit úlohu zdi. A ty karty se vám o to budou prostě rozbíjet. Ideálně je házet proti dece, madračce, čemukoliv měkkému nebo do volného prostoru. Volný prostor má ovšem tu nevýhodu, že si ve finále budete muset obejít hrozně moc místa, abyste ty karty pozbírali zpátky. Věc číslo 3 je, že budete muset vytrvat samozřejmě, ale sledujte, jak ty vaše karty lítají. Ze začátku, pokud vůbec budou lítat, tak budou lítat hrozně náhodně. To mám ze zkušenosti. I potom, co budete trénovat víc a víc, pořád se bude zdát, že lítají hrozně random. A taky budou. Postupem času vám ta karta začne opisovat nějakou danou křivku, pokud ji budete házet furt stejně, dávat do toho stejně síly a mířit stejným směrem třeba. A používat stejnou techniku. Takže časem se můžete pokusit někam mířit, ale to je hrozně pokročilý tip pro ty z vás, kteří už to trošku ovládají, nebo se to naučili nějak ovládat. Můžete s tou kartou mířit tím, že víte, jakou dráhu ona obepisuje svým letem a kam potom dopadá. Takže takhle se můžete pokusit mířit. A podle toho taky poznáte, že jste lepší, protože když používáte jednu a tu samou techniku, dáváte do toho stejnou sílu a karta lítá furt stejně, tak je to super, protože jste pochopili hlavní princip a víte, jak tou kartou aspoň trochu házet. Tohle je asi všechno, co vám můžu na ten začátek říct. Pokud máte zájem o další video, jak jsem říkal, pleskněte like nebo napište komentář. Já to nemám problém udělat, předat vám víc svých znalostí. A pokud se vám video nelíbilo, tak mi napište, co dělám blbě nebo tak. Můžete tam dát dislike nebo se nějak jinak vyjádřit v komentářích. Můžete se zeptat. Je to na vás.